Prožil jsem v celku standardní dětství. Už nezbývá moc času. Rodiče se nemohli dočkat, až poletím z domu. Jsi předurčen k velikým věcem. Trochu přehnaná očekávání od osmidenního dítka. Ukázalo se, že ještě jedna rodina v kvadrantu Glaupunkt měla obdobný nápad. To byl den, kdy jsem potkal pana Vzorňáka. Kdy se zrodila naše nesmizitelná rivalita. Naše bitvy byly čím dál důmyslnější. Uvěznil jsem tě ve svojí pasti. Spravedlnost neuvězníš. Některé vyhrál on, jiné jsem skoro vyhrál já. On si zvolil jméno Metroman. Já se rozhodl pro trochu skromnější přízvisko. Megamysl. Neuvěřitelně pohledný virtuóz zločinu. Už brzy. Zdarec. A všichni ruce nahoru. Čau, Metro City. A já tebe, náhodný občane. Vám bitva mezi dobrem a zlem? Megamysl. Zaplaví smysly. Dnes je to naposledy, co vidíš, Roxanne Ryši. Neboj se, Roxy. Já se nebojím. Já už letím. Už mám srdce až ve svých botách z kůže tuleních mláďat. Vaše plány nikdy nevyjdou, jste tak předvídatelný. Zdá se vám tohle předvídatelné? Aligátoři, ano. Jo, to jsem přesně čekala. Bum, masakr. Jedinské. Ohrůza. Staré. A co tohle zatím? Trapné. A co říkáte tomu? Švíra. Ten pavouk je novinka. Pavouk? O, jistě. Pijavouk. Sebemenší kousnutí arachnise kaputy se způsobí ochrnutí. Sudej to! Megamysl od studia DreamWorks. V kinech také ve 3D.